Vítáme vás, milí diváci, opět u televizního kurzu německého jazyka Alles Gute. Dnes si probereme věty a slovíčka, se kterými se naučíme se představit druhé osobě a zároveň udat naši adresu. Pojďte si s námi zopakovat některá slovíčka. Heißen. Jmenovat se. Heißen. Jmenovat se. Der Name. Jméno. Der Name. Jméno. Wohnen. Bydlet. Wohnen. Bydlet. Die Adresse. Adresa. Die Adresse. Adresa. Das Schwein. Prase. Das Schwein. Prase. A nyní si řekneme celé věty. Opakujte si s námi. Wie heißt du? Ich heiße... Wie ist dein Name? Mein Name ist... Wo wohnst du? Ich wohne in... Sag deine Adresse! Meine Adresse ist... Wie heißt du, du Schwein? Wo wohnst du? Sag deine Adresse! Sag Adresse! Verbindung! Schlag das Haus von dir, du schweigende Drecksau! Ich heiße Peter Herbig. Mein Vater arbeitet in Pilsen. Příště si, milí diváci, probereme lekci s názvem Prosrať i co nevíš. Těšíme se na vás při příští lekce německého jazyka. Alles Gute! Slovenská republika provedla v Maďarsku pokusný atomový výbuch. Krátce ze zahraničí. Slovenská republika dnes provedla v maďarském Székesfehérváru svůj první pokusný atomový výbuch. Slovenský jaderný hazard si ovšem vyžádal 100 000. Už tu máme Vladimíra Špidlu, už to bude dobré. Úplně spolknul konec té sloky, tak pojďme ještě jednou od A. Promiňte. Pane redaktore, já se... Zkuste trochu přidat na výrazu, jako, jo? Tak trošku se do toho opřít. Je to špatně. Dobré to bylo. Zdá se, že se svět konečně odhodlal k rozhodnému gestu v otázce řešení balkánské krize. Modré přilby mají nyní situaci v Bosně plně pod kontrolou. Já bych chtěl nějakou ženskou. No, ale pěknou. No. Ať není blbá. No, musí to být blondýna. Proč bych měl být Číňan? No, jste normální. Ty vole, tady je smrát jako v Hongkongu, fuj. Promiňte, že vás obtěžuju. Asi jsem přišla nevhod, že? Ne, vůbec ne. Leč jen ty opice. Přinesla jsem vám večeři, abyste se pořád nekrmili jenom pivem.
Pivo máš? Ne. Nemáš. A kde tě vyštrachali? Odkud seš? Tak jestli ty seš z Hongkongu, tak já jsem prezident. Počkej, co je? Stop. Nyní již máte dostatek informací, abyste mohli vydedukovat, jak to bylo doopravdy. Dobrý večer, milí diváci, já vás vítám u dnešní debaty diskusního pořadu České televize. Já vítám u nás ve studiu pana Václava Klause, premiéra České vlády a předsedu Občanské demokratické strany. Dobrý večer. Dále pana Michaela Žantovského, předsedu Občanské demokratické aliance. Potom pan Miloš Zeman, předseda parlamentu a České strany sociálně demokratické, a jeho kamarád Jaroslav Bašta. Hezký dobrý večer. Dobrý poledne. Dobrý večer. Pánové, já jsem moc rád, že jste si našli chvilku a jeden jako druhý přišli dnes k nám do studia. Já musím říci, že jsem do posledních minut velmi váhal, jestli se této debaty mám zúčastnit vůbec. Nebojte se, my vás tady neukousneme, pane premiére. To řekněte opravdu nahlas. No budiš. Nebojte se! Takhle nahlas, pořádku, jo? Fajn. Pánové, my jsme sem však dnes nepřišli křičet, spíše naopak. To znamená, že dnes si tady u nás ve studiu dáme pár minut takového diskusního lenošení. Já slovo lenošení, to si skoro zapíšu a budu... To si klidně napište, ale už... Určitě. Já bych na to chtěl zareagovat. Pane Bašto, nekažte nám to hned na začátku. Já jsem ještě nedostal příležitost. Počkejte si na to, až to skončí. Pane Bašto, nezlobte se. Tak. Pánové, máme dobrý čas. Dejte pokoj, pane Zemane. Pardon. Pane Bašto, teď jste nám slíbil, že tady nebudete dneska prdět. To je smrtící koktejl. Není. To byl opravdu smrtící koktejl, co jste tady předvedl. Fuj. Já se omlouvám, ale na to musím zareagovat a musím na to zareagovat podobným způsobem. No to snad pro Boha už ne. Moment, já bych byl rád, kdybyste mě nechali domluvit. To totiž je otázka stylu. Já myslím, že jste spíš něco špatného zbaštil. Já si nevybírám partnery v televizní diskuzi a ani bych to nepokládal za správné. Já bych na to zareagoval, podívejte se, tady jsou... Ne, to už není potřeba reagovat, pane Bašto. Pšt. A poslední věta, vy jste, pane ministerský předsedo, Krále. To jste to hezky shrnul dneska. Přátelé, naše debata... končí. Omlouvám, ale na to musím zareagovat a musím na to zareagovat. Pane Bašto, my už nebudeme tady reagovat na nic. Přátelé, náš čas naštěstí vypršel a já doufám, že příště se tady ve studiu sejdeme v lepší kondici, takže nashledanou. V noci na dnešek vyvrcholila rozsáhlá humanitární akce na pomoc lidem bez přístřeší. Policisté dávali bezdomovcům deku. Na Gerbeho kolik než dropal štun. Hrtní výžej vsí von láva zartný vůdce leci nemane žecát. A von bodzu. Také v Pakistánu vyvrcholila rozsáhlá humanitární akce. Kdo je u telefonu? Dejte mi doktora Janderu. Jo. Jandera. Je to už do prdele, kurva. Jo, tak já jedu. A nyní zpráva pro účastníky silničního provozu. Nezapomeňte, že duben je měsícem bezpečnosti. Řidiči by měli být v těchto dnech opatrnější, neboť bezohlednost chodců dnes nebere konce. A řidič motorového vozidla se nemůže cítit bezpečně ani za volantem silného vozu. Ve 3 hodiny začíná... Sakra, teď tady stojí člověk, ne? Pardon. Prosím vás,
vy mě jako chodec tady nemá právo jít, abyste do něj nenajel. Tak snad jsem do vás jenom kipnul, ne? Nebude tak zlé. To mi to celý pokopal tady. No tak proč do mě vrážíte? Tak si to pojďte zkusit sám, jste tak chytrý. To je auto jako kráva. Pardon, promiňte. Myslíte, že dnes už ukončíte tu debatu? Ve 3 hodiny začíná... To jsou keci. Hezký dobrý večer, milí přátelé. Já vítám u nás ve studiu pana Dostála. Hezký dobrý večer. Dobrý den. Pana Grebeníčka. Hezké poledne. To je dobře, že jste tady. Já jsem taky rád, že jste tady. Děkuju. Pánové, pojďme k dnešnímu tématu. Dnes se budeme bavit o tom... Já bych napřed jaksi zdůvodnil, proč jsem tak udýchán a proč vypadám tak, jak vypadám. Pane Dostále, já myslel, že už to sem nebudeme tahat, jak jste mi skočil pod to auto. Já vám přísahám. No, tak já jsem jako nic neslyšel a už si dávejte příště bacha. Jo? Tak, pánové. Víte o tom, že vás zavřou? Ne, vás zavřou. Já jsem si to odseděl. Jak dlouho jste seděl? Jestli se nemýlím, tak 27 let. No to je úplně v pořádku, to je ještě málo. O co jde? Nerozumím vám. To je zoufalý boj, tohle, co tady pan poslanec jaksi předvádí. No je to trošku zoufalý boj, ale... Oni vás zavřou. Dobře, ale ještě než mě zavřou, tak si budeme povídat, ano? OK. Myslíte, že je svět opravdu takový, jaký je? Opravdu... No, leze to z vás jak z klupatý deky. Chtěl jsem k tomu dojít. Asi jsem měl jít k tomu kratší cestou. Čemu věříte, pane Dostále, třeba vy? Já věřím ve vše, ale zároveň o všem pochybuju. Aha, a teď vám moc nerozumím. Když něčemu nerozumím, tak věřím. Tak já vám teda věřím. A ono je to úplně opačně. Tak já už nerozumím vůbec ničemu. Promiňte, nesmějte se. Vy jste přesně jak v tom aforismu je erpika. Rozloupne se vejce, vyleze z něj kuře. Nic tam není. A řekne, takovej bordel jsem ještě neviděl. Ježišmarja. To byla zvláštní reakce tohleto, jak jste udělal teďkon. Toto je normální lidská reakce, protože se člověk nemá rád. Pánové, vy mě vůbec nemáte rádi. My vás máme strašně rádi, tak asi... Usaďte se, pane Dostale, ať nám nevynesete spaní. Já vůbec nestojím. Já vím, že sedíte, dobrý. Můj bože, neznamená to, že máte kříž na krku, že vy jste člověk mravní a morální. Rozumíte, to je, vy jste fanatik. Jsi úplně zbláznil, to je ostuda. Co si to vlastně dovolujete? Co o mně víte? Nic. No to je... Pane Dostále, už to bude dobré. Pan Grebeníček si připravil takovou básničku, tak pojďte. Bude to ta biofilní interpretace toho, co všichni asi znáte. Co jste vy, byli jsme i my. Co jsme my, budete i vy. Vy jste to sebral tohle, to je dobré. Ne, už ani nevím, zmačkal jsem si televizi, možná ČT1, ČT2, nevím. Co nám k tomu řeknete, pane ministře? Nic. Druhé místo? Přízraky Daniela Landy. Kalhoty dole zkrácený, v hlavách věci, který bych neuhod. Někam jdou tyhle dvě figury a slunce zapadá. Dvě stejný znamení na zádech a mě tak napadá, že jsou jako dva přízraky, co od někud jsem zabloudili, pocit jistoty ve mně sílí. Šaráda pokračuje. Doktore, řekni něco, no? Já nejsem psycholog, Honzo. To nebuď tak zatraceně korektní, sakra. Co ty si o ně myslíš? Pozoruj ho. To je zkušený kamuflážník. Já jsem nikdy nic tak strašného před sebou neměl. Teda válí to na nás mistrně. Jasně.
Když jsem za ním přišel poprvé, tak jsem dělal ze sebe skoro šaškra. Ale tady si ho dělá on z nás. Ne. Stopni to. Viděli jste ho? Teď to je nestvůra, to není člověk. On je úplně z jiného světa. Jestli na něho půjdeš s emocema, tak pohoříš. Ne, říkejte si, co chcete. Neblázni, Honzo. A já ti přísahám, garantuju ti, že toho chlapa dostanu na šibenici. Dívám se na vlaky, které jezdí po svých kolejích. Dívám se, kolik už má země koule prstenů. Sever je nahoře a dole zase jich. Snad jednou dohoní můj hlas svou vlastní ozvěnu. Mám rád vlaky, co někam jedou. Mám rád vlaky, co nikde nestaví. Mám rád cesty, co někam vedou. A půjdu pořád, i když se mé nohy unaví. Dobrý den, tati M, pane, nechtěl byste si koupit něco hezkého? Třeba pěkné auto? Ne. Auto ne, ale můj krásný nový Mečiar. A proč? Protože díky tvému novému Mečiaru bude můj registr svazků dokonale čistý. Úžasné, je bílý jako doktor. Správně ty, můj chytrý kluku. Zcela nový, naprosto nový Mečiar. Vymydlí dočista, dočista. Praha. Úřad pro dokumentaci a vyšetřování zločinů sociální demokracie v těchto dnech přinesl otřesné svědectví o mocenském boji Miloše Zemana v roce 89. Tak to... Miloš Zeman uzavřel ještě v roce 89 smlouvy s desítkami novinářů, kteří ho měli mediálně připravit k boji proti Havlovi a k převzetí absolutní moci ve státě. Sledujete záběry ze sklepa prognostického ústavu ČSAD, kde si Zeman připravoval novoroční projev. V podstatě nešlo o nic jiného, než za každou cenu udržet v zemi tvrdý socialismus. Jistě, chtěli bychom zachovat socialismus. Ale co to je socialismus? Socialismus. Lampa je v prdeli, nevadí. Já to mám dokupy. Socialismus to je vláda tajné policie, koncentrační tábory, politické vraždy. O takový socialismus opravdu chceme zachovat. Pomocí pendreku. Super. Pojď, Miloši. Když to neuděláme nyní, kdy bychom to měli udělat? Tak charta by se do toho neměla míchat. A jiní říkají, komunisti by se do toho neměli míchat. To je Vůlten Zeman. A ateisti budou říkat, křesťani by se do toho neměli míchat a křesťani budou říkat ateisti. Ale už se zamotáváš. Míchat. Jak na tom jsme? No perfektně, zatím dobrý. Jak tohle všechno bude dlouho trvat? Pořád to bude trvat, furt. Zkus to jinak. Tady se mluvilo o masakru na Národní třídě. To neřeš, to nefunguje. Hele, zkus to, počasí to zabere. To zabere úplně něj, super. Například, jak bude zítra, no, ve středu, to už je dobrý. Ve čtvrtek a v pátek. Sovětský svaz 8, východní Německo 13. I ten Nepál jich má 7. Dobrý. A ten poslední údaj si nechám nakonec. Hele, někdo jde. Radši padáme. Zatím padáme. Za plány na rozvracení republiky čeká Zemana doživotí. Odborníci soudí, že Zeman nemá šanci ve vězení přežít. Tak
Dneska jsme si s naší kamerou tak trošičku zahráli na Švýcary. Takže dobrý den, dámy a pánové. Jsem rád, že jste přijali naše pozvání přes to trochu počasí. I když přeci jenom tomu větru dešti poručíme, malinko jenom s tou teplotou, ještě máme problémy, no ale to doženeme. Guten Tag, Herr Sladek. Wir haben eine Frage für dich. Jiří Dienstbier, světově uznávaný politik, může dneska tak leda zakládat mimo parlamentní... Wir sind von Schwitzerland und wir brauchen eine Interview. Pánové, to už by snad stačilo, ne? Za prvé jste si nedovolili, nepožádali jste o svolení. Varum, vždyť jako Švýcaři nemusíme žádat o svolení přece. Nemusíte? Takže prosím vás, tady ta demonstrace je naše, pořadatelé tady mají plné právo zakročit, takže prosil bych prosovat pořadatele a policii, aby tyto pány... Varum, policaj hýr? ...který se vydával za Švýcara a teď vykládá, já nemusím si žádat o svolení. Doktor, bitte. Na místo rozhovoru nám bylo plivnuto do tváře. Nevadí, my svůj helvétský kříž na svých zádech poneseme dál. No, takže jo, začneme. Ježíš, já to neumím. Že to neumím, co neumím? To není žádná omluva. Vlastně jsem si to ani nezopakoval, nebo nenazkoušel. Jak to je možný? Už jste na to měl celou vycházku, kurva, kde jste se flákal? Já jsem přišel ráno domů od něko. No, to je hezky. To je pěkný průšvih, že jo? No tak snad nikdo nic nepozná. To už je jedno. No, tak já nevím, jestli mám začít, nebo tak to radši zabalíme asi, ne? Tak dělej, tak dělej, začni, no. Tak ještě jednou. Dej pokoj, kurva. Tak milí diváci, já vás vítám u pořadu. No, teď jsem taky zapomněl, no, děkuju. No, teď si vzpomeneš, jeď, tohle tě fandíme. Tak, milí diváci, já vás vítám u pořadu O čem sní muži. Já vítám pana Karla Gotta, dobrý večer. Karel se na to trošičku oháknul dneska. Tak oháknul jsem se, vzal jsem si krásný šaty, takový světlý, aby mě hned, abych vyniknul. No, to jsou hezký světlý šaty, už ani ty fleky nejsou vidět. To jsem čistil dopoledne kartáčkem na zuby. No, docela to prokouklo. Tak a já se musím zeptat, o čem sní Karel Gott? Jak si připadá, jak se cítí? Jako, asi jako Ronald Reagan. A už jste to říkal primářovi tohle? Dvakrát. A co na to on říkal, jako že jste Reagan? A řekl, pane Gott, až půjdete, zamkněte za sebou. No to si k Reaganovi nikdo nesmí dovolit tohleto. To ti je šílený, jo? To třeba... Já vám rozumím. To nejsou náhody. Vždycky je to odůvodnitelné. Chudák. A od toho jsou tady zase jiní, kterým bylo dáno. Ten patří k vám? Ano, ten, k nám patří, to je také prezident. Máte telefon? Prosím. Dobrý večer. Tady Sova. Nemáte tam někde po ruce? Karel, tady. Nemusíte mi odpovídat hned. Já nevím, co mám říct. No, je tady samozřejmě. Není na svém pokoji. No ne, on utek, ale... Jak se mu vede? Zatím je dobrý. Zatím je to všechno. Pane kolego, já se obávám, že nebudu mít ani dost času, vím. Ani dost trpělivosti vás. Tak mi vám ho tam nepošlem. Hele, a čím by to chtělo zakončit? My už něco vymyslíme. Přátelé, život je krásný a naším hostem byl Karel Gott. Dejte si prasky, Karle. Tak. A dnes žádná televize. Jak to je možný? Tak pojď, ty Regane. A v úvodu pořadu se podívejme na hrozící stávku slepců. Za několik málo hodin se možná po celé republice zastaví Brailovy rotačky. Českým slepcům se zkrátka už nelíbí pracovat od nevidím do nevidím. A dnes se k nám přišel podívat předseda odborového svazu nevidomých pan Ježek. Hezký dobrý večer u nás ve studiu. Dobrý večer, pane redaktore. To jste... Zůstaň, hodnej. To jste řekl moc pěkně. Co myslíte? No, že toho máme plný Braille.
No já bych to neviděl tak černě, tu situaci. No já teda jo. No ale vláda co nevidět schválí další dotace oči, ještě. Pane redaktore, zlatý oči. Víte, tady bych chtěl vypíchnout jednu věc. My se potřebujeme, pane redaktore, zviditelnit. No ale vaše poslední požadavky, přiznejme si, byly trošičku... No dobře, ano, no, máte pravdu, měli jsme velký oči. Ale víte, to se chtěl ještě vypíchnout. My jsme tady spolehali na... Zůstaň. My jsme tady spolehali na neviditelnou ruku trhu. Jenomže jsme neviděli ani korunu, ani hole, které nám ukradli někde na vládě. Možná přezíravost nějak... Ale kdo chce psa být, ten si hůl vždycky najde. A tohle jsem chtěl taky vypíchnout. Škoje oči. Slyším, pane rektore, to je smysl pro náš slepecký humor. No, to zrovna. A ten bych chtěl taky vypíchnout. Tak já vám děkuju za rozhovor. Naslyšenou. Naviděnou. Tak pojď. Kde jsi? Milí diváci, já vás vítám u dnešního tabu. Tentokrát bude tématem taková hloupá nemoc jednoho muže, který měl tu odvahu a přišel si s námi do studia povídat o svém problému. Dále vítám pana profesora doktora Luboše Sládka z fakultní nemocnice v Hostinem, který tu bude zastupovat odbornou veřejnost. A já už nyní mohu pozvat muže, kterému tentokrát budeme říkat pan Z. Pane Z, pojďte mezi nás. Posaďte se, dobrý večer. Dobrý večer. Takže o čem si budeme povídat? Já už jsem tady zdržování probíral před dvěma měsíci. Pojďme k tématu se vrátit zpátky. Já tady mám od profesora starého knihu. Kreténe. Dovolte. Počkejte, pane Z, to nemůžeme hned takhle zhurta na začátku. To je o něčem jiném ten pořad tady. To není jenom urážení se navzájem. A čím déle mluvíte, tím je to jasnější. No tak pokud je to jasnější, můžeme pokračovat. Pane Sládku. Já jsem úplně, teď jsem... Ty komunistická svině. Ale já se tu nenechám urážet. Já tu měl být jako lékař. Snažte se mít trošku, pane Sládku, smysl pro humor. Nebuďte tak zapšklí. Jako škodí humor, vám to. Připadá, jestli vám to jako humor připadá, mě vůbec... Pane Sládku, je podstatný rozdíl mezi výrokem ty hajzle fašistická nebo ty komunistická svině. Tohle to vůbec nebudu poslouchat. Já jsem přijel až z Hostinného. Pane Sládku, já vám nebudu ani minutku. Pane Z, to by se mělo vyřešit tohleto s tím panem Sládkem. Podívej se, ty komunistická svině. Ono je to živé vysílání, takže mě nemůžou vypnout. Já... Pošta! Díky. Nemáte chuť? Mám, ale nemám čas. To zvládne. Tady mám. Tak zas někdy. Tvor. Tajemství dobré chuti. Česká televize. Bezprostředně po dnešní hlavní zpravodajské relaci byl v budově televize zatčen redaktor zpravodajství o počasí Jan Zákopčaník pro opakovaný sexuální styk se zvířaty. Zákopčaník sám na obrazovce přiznal, že nejtepleji bylo v Oslu. A na závěr zpráva pro sázející. V pondělí zkuste brambory, ve středu to bude mrkev a v pátek si tam vražte řepu.